Studio Huna uvádí dokumentární film Čínská železnice do Tibetu. Něco o Tibetu. Tibet je autonomní oblastí Čínské lidové republiky, leží v západní Číně na historickém území Tibetu. Před čínskou okupací se jednalo o samostatný stát. Svou rozlohou se jedná o druhou největší čínskou provincii, obývá ji však nejméně obyvatel ze všech provincií, což z tibetské autonomní oblasti činí nejřidčeji osídlenou oblast země. Území autonomní oblasti tvoří něco přes polovinu celkové rozlohy historického Tibetu. Tibetská autonomní oblast se nachází na tibetské náhorní plošině, průměrná nadmořská výška se zde pohybuje přes 4000 metrů nad mořem. Při hranicích s Nepálem, Bhútánem a Indií leží Himálaj a spolu s ním i nejvyšší hora světa Mount Everest. Hlavním městem tibetské autonomní oblasti i historického Tibetu je Lhasa, mezi obyvateli převažují Tibeťané mluvící tibetštinou. Trocha už nakousla historie. Dějiny Tibetu jako stabilního celku se začínají psát v 7. století, kdy vznikl pod vedením Tsongkhána Gampy první stabilní státní útvar na tibetském území. Už brzy po založení celý stát přešel na buddhismus, který pak po staletí budoval tibetskou kulturu. Do závislosti na Číně se Tibet dostal poprvé ve 13. století, kdy byla Čína ovládána mongolskou říší. Během následujících století byl Tibet střídavě vazalským a nezávislým územím. Někdy se dokonce situace vyměnila a Tibet byl tím, kdo dobýval území Číny. V roku 1912 po pádu císařství Čching v Číně se Tibet opětovně zcela osamostatnil a ustanovil novodobý tibetský stát pod vedením Dalajlámy, duchovního vůdce tibetského buddhismu, jeho ministrů a ministerského předsedy. Bohužel se mu však nikdy nepodařilo získat mezinárodně uznanou nezávislost. Jediný stát, jenž Tibet uznal, bylo Mongolsko. Okupace. V roku 1950 byl Tibet i kvůli neuznané nezávislosti násilně obsazen a anektován komunistickou Čínskou lidovou republikou téměř hned po ukončení čínské občanské války, v níž vyhráli komunisté porazivší též nedemokratický Kuomintang. Malá tibetská armáda s mizerným vybavením byla kompletně zničena. Oficiální důvod invaze byl následující: musíme zachránit 3 miliony Tibeťanů před imperialistickým útlakem a zabezpečit ochranu západní čínské hranice. V jádrové oblasti historického Tibetu pak byla roku 1965 oficiálně vyhlášena tibetská autonomní oblast. Představitelé tibetské vlády, včetně tehdy 15-letého Dalajlámy, utečevše do Indie, založili tibetskou exilovou správu. Spolu s nimi uteklo na 80 tisíc dalších Tibeťanů. Nedlouho poté se začaly objevovat různé menší projevy násilí proti okupantům, jež vyvrcholili tibetským národním povstáním, které bylo velmi krvavě potlačeno. Zemřelo 100 tisíc protestujících. Čínská okupace přinesla tehdy velmi zaostalému, téměř středověkému, Tibetu důležité inovace a pokrok, kromě toho ale i systematickou destrukci buddhismu, vraždění mnichů, ničení klášterů a masové vraždění obyvatelstva. Důsledkem okupace zemřelo kolem 1,2 milionu Tibeťanů a Čína je obviňována z genocidy. Spousta Tibeťanů zemřela i důsledkem Maova velkého skoku vpřed, tedy následkem hladomoru způsobeným ekonomickými reformami. Po smrti čínského prezidenta Mao Tse-tunga se situace v Tibetu zlepšila, s porušováním základních lidských práv a svobod a ze stále probíhající politiky asimilace je však Čína obviňována dodnes. V současnosti jsou až 12% obyvatel Tibetu čínští imigranti podle čínských oficiálních zdrojů, podle odhadů až 50%, jelikož čínskou vládou byla podporována masová imigrace do Tibetu, aby upevnila svou kontrolu nad regionem a podpořila přechod z tibetské kultury na čínskou. Čínská železnice do Tibetu. Železniční trať Golmud-Lhasa spojuje hlavní město tibetské autonomní oblasti Lhasu se zbytkem Čínské lidové republiky. Je dlouhá 1956 kilometrů, prochází mnohými horskými průsmyky, nejvyšší Dhankla se nachází ve výšce 5068 metrů nad mořem a železnice na něm je tak nejvýše položenou železnicí na světě. Prochází také tunely, nejdelší měří 4,264 kilometrů. 1,338 kilometrů dlouhý tunel Fengkuoshan v nadmořské výšce 4905 metrů je nejvýše položeným tunelem na světě. Na trase leží i mnoho mostů. Trať je jednokolejná. Železnice má oficiálně sloužit k rozvoji Tibetu, je však také kritizována, mnozí namítají, že bude sloužit k prosazování moci Čínské lidové republiky a k přílivu dalších Číňanů do oblasti.
mezi Golmudem a Lhasou je 44 stanic. 9 stanic je koncipovaných pouze jako vyhlídkové. Vagony jsou speciálně upravené pro vysoké nadmořské výšky a mají zásobu kyslíku pro každého cestujícího, mimo to se v každém vlaku nachází lékař. Oficiální zpráva uvádí, že ve vlaku 28. srpna 2006 zemřel první pasažér, 70-letý muž z Hongkongu, který měl údajně srdeční potíže již ve Lhase. Později následovali další, jimž vysoké výšky neudělali dobře. Vlak je plně klimatizovaný a jezdí rychlostí 120 km za hodinu, 100 km za hodinu na permafrostových úsecích, které tvoří asi čtvrtinu trati. Cesta z Golmudu do Lhasy trvá 21,5 hodin. Je v plánu železnici elektrifikovat. Kromě toho Nepál projevil zájem o prodloužení železnice na jeho území. Historie. Již od obsazení Tibetu Čínskou lidovou republikou na začátku 50. let 20. století sněla ústřední vláda Čínské lidové republiky o vybudování železnice, která by nové území spadající pod vládu Pekingu spojila s čínským vnitrozemím. Byla vyslána výprava odborníků, kteří měli prozkoumat možnost takovou dráhu vybudovat, vzhledem k nedostatku vhodných technologií a peněz však z plánu sešlo. Výstavba se mohla uskutečnit právě až v době velkého ekonomického růstu země, neboť byla technicky velmi náročná. Její výstavba započala v roce 2001 a trvala 5 let. Na celé stavbě pracovalo přes 200 000 dělníků. Slavnostní otevření trati se konalo 1. června 2006 za účasti prezidenta republiky. Celkové náklady na stavbu se vyšplhaly na 3,68 miliardy dolarů. Pro srovnání, stavba vysokorychlostní železnice mezi Prahou a Ostravou by měla stát asi 18 miliard dolarů. Rychlost by ale měla být až trojnásobná, za to délka asi šestinová. Kontroverze. Proti výstavbě železnice protestovali ochránci životního prostředí a tibetští aktivisté za nezávislost. Tibetská exilová vláda se domnívá, že trať a další rozšiřování železniční sítě přispěje k dalšímu přílivu čínského obyvatelstva, odnárodnění Tibeťanů a vyčerpání přírodních zdrojů regionu. Podle čínské státní tiskové agentury železnice podpořila dědictví tibetské kultury a náboženství, neboť otevřením železnice se zvýšil počet věřících z celé země, kteří přijíždějí do Lhasy. Tibeťanům také přináší výhody v podobě dostupnosti zbytku Číny při cestách za vysokoškolským vzděláním, zaměstnáním a trhem pro místní průmysl. Dopad nové železnice na životní prostředí je trvalým problémem. Nárůst osobní dopravy bude mít za následek větší turistický ruch a ekonomickou aktivitu na tibetské náhorní plošině a výstavba železnice může mít také negativní dopad na místní životní prostředí. Čínská meteorologická zpráva se rovněž obává, že tání věčně zmrzlé půdy v Tibetu, na níž je část železnice umístěna, může v průběhu 21. století železnici ohrozit. Dopady této železnice na volně žijící zvířata, jako jsou tibetské antilopy a rostliny, nejsou v současné době známy. Speciálně proto, aby byla umožněna další migrace zvířat, bylo postaveno 33 železničních mostů pro přecházení volně žijících živočichů. V neposlední řadě pak železnice může mít dopad vojenský, jelikož umožňuje rychlejší mobilizaci vojsk do oblasti, zejména tedy k pohraničním střetům s Indií. Mezi oběma zeměmi totiž existují spory o hranici v Himaláji, které v poslední době několikrát přerostly v menší ozbrojené konflikty. Studio Huna děkuje za pozornost.